Hezký den, dámy a pánové, dnes je pátek 30. dubna a od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou další seanci, v pátek akciové indexy lehce rostly, jak vidíte, bylo to trošičku nahoru dolů, když se podíváme na ten S&P 500, tak se nám tady vytvořilo takové krásné Včko s tím, že teda akcie se otočily nějak kolem té 6. hodiny, kdy se začaly vracet zase do zelených čísel. Včera tam byla znovu nálož korporátních dat, spousta firm deportovala svá čísla, včetně těch obřích společností, jako třeba Amazon. Měli jsme tam také makro, tak když to vezmeme po pořadě, podíváme se nejprve na to makro, tak včera určitě za pozornost stály hlavně americké data, byly tam výsledky HDP, které rostlo v Americe v tom prvním kvartále o 6,4%, čekalo se 6,8%. Takže trochu řekněme zklamání, ale přesto jako velmi silný kvartál samozřejmě. Je to anualizovaný report, takže v podstatě kvartálně to je děleno čtyřma. A zveřejněny byly taky claimsy, které teda lehce zklamaly. 553 tisíc je to vlastně pandemické low, čekalo se 545. Celkově, přestože ta čísla byla víceméně zklamáním, tak stále velmi silné výsledky, které víceméně podporují ten sentiment na trzích v tom smyslu, že samozřejmě pokračuje to velmi divoké zotavování americké ekonomiky. To si myslím potvrzují v podstatě všechna čísla, která poslední dobou ze Spojených států přicházejí. Když se podíváme na ty indexy jako takové, tak co se tam dělo během té včerejší seance, sektorově to vypadá následovně, Communication Services 2,75%, Financials, Energy, Consumer Staples, všechny rostly o více než procento. A více než procento nestrácel žádný sektor. A podíváme-li se na ty akcie v S&P 500, tak samozřejmě ty největší pohyby byly u těch akcí, které prostě reportovaly výsledky. Měli jsme tam ještě ten dozvuk Facebooku, který přidal včera 7,3%, Dish Network tam byl. Měli jsme tam Qualcomm ještě, taky dozvuk těch předvčerejších výsledků. Kraft Heinz, který reportoval včera, Moody's na druhé straně potom, eBay reportovali horší guidance, Ford tam byl, ten předevčírem reportoval, Bristol Myers, Merck, General Motors a tak dále a tak dále. U toho eBay to bylo co zajímavé. Oni teda snížili guidance a jsem se na ně tak jako díval, musím říct, že nevypadají úplně draze, nevím, jestli to někdo z vás sledujete, já zase až tak moc ne, jenom jsem tak jako tak vždycky mrknul na nějaké firmy, které hodně ztrácejí. Nikdy jsem přesně neprodával, ani nenakupoval, neznám úplně přesně ten jejich biznis, jak moc jim konkuruje Amazon a jaké jsou ty jejich vyhlídky do budoucna. Každopádně ta valuace takhle na první pohled nevypadá úplně marně. Víte se, že nedělají docela spoustu hotovosti. 2,6 miliardy net income, 2,3 miliardy free cash flow, 3 miliardy free cash flow očekávané toho v roce 2021. Nějaký růst tam taky je. Těch tržeb i zisků a v podstatě se prodávají za nějakých velmi málo kapitálově intenzivní biznis, což je taky výhoda, prodávají se nějakých 15, 14, 12 násobek price earnings, což není úplně moc, no, u tohoto typu biznisu. Těžko říct, jestli to je nebo není do budoucna nějaká value trap, ale ten růst tržeb tam je a očekává se. Zajímavý biznis, možná jedna z věcí, která není úplně oblíbená mezi investory a ta valuace tam nevypadá úplně nezajímavě. Nechystám tam žádnou pozici teda asi ani, ale možná někoho z vás to může zaujmout. Může se na to podívat, třeba k tomu něco napsat do komentářů, já bych byl určitě rád, protože jsem tak jako s letem světem prolétl, tak jsem viděl, že tam dělali nějaké změny a lidi úplně to nechválí, ty změny na tom eBay, ale nevím, těžko říct. Jinak teda samozřejmě velká volatilita mezi těmi jednotlivými akcemi, které reportovaly své výsledky. Včera reportoval Amazon, až teda v aftermarket hodinách, to znamená, ta akcie na to nereagovala, bude reagovat až dnes. V těch aftermarket mám pocit rostla o nějaké 3%,
poté, co jsme se dočkali překonání konsenzu, jak na tržbách, tak na zisku. Ta čísla jsou zase výborná. Na tržbách z nějakých 108 miliard dolarů, 43% nárůst proti minulému roku. Net income 8,1 miliardy, to je ten adjusted, a EPS-ko nějakých 15,8 dolarů, přičemž ta očekávání, mám pocit, se pohybovala kolem 6,2 dolarů, takže krásné překonání toho konsenzu. A Amazon v podstatě potvrzuje, že to je stejně jako ty ostatní technologické společnosti mašina na peníze, když se podíváme na ty segmenty. AWS-ko nějakých 13,5 miliardy v tom minulém roce, v prvním kvartále to bylo 10. Pardon. Jo, ano, říkám, 10 miliard, takže nějaký 30% nárůst. Subscription services, to jsou ty všechny Amazony Prime, Kindle, Audible a tak dále, 7,5, v tom minulém roce 5,5, a other, to jsou v podstatě, tuším, že hlavně příjmy z reklamy, které jim teď moc pěkně rostou, v tom minulém roce 3,9 miliardy, aktuálně 6,9, to jsou všechno AWS, subscription a ty other, to jsou všechno high margin segmenty, které jim generují v podstatě veškerý ten net income, takže ten růst je moc pěkný a Amazon dokazuje, že to je skvělá společnost, takže ta valuace není úplně, mimo. Jinak měli jsme tam výsledky ještě Twitteru, který reportoval za ten minulý kvartál. Tradičně reakce na ty výsledky u Twitteru negativní, mám pocit, že v tom aftermarketu nějaký minus 12%. Altria taky reportovala výsledky, tam ta reakce byla, myslím, taky negativní, jestli se nepletu, když to nebylo nějak úplně velké, ten výprodej. A kolik tam kleslo? No, nějaké 1%, s tím, že prodeje cigaret klasicky klesaly o nějakých snad 10% to bylo meziročně, ale marže 40%, takže oni pořád samozřejmě vydělávají pěkné peníze. Údajně pokračují v té snaze uvést na trh IQOS, ale ten rollout zatím zdá se být docela pomalý, což úplně asi netěší investory, takže Altria se pořád tak nějak plácá na těch nižších valuacích, zdá se, a jsme na nějakých 46,5 dolarech. Hodně se řeší nadále ten nedostatek čipů. Tady jsem si vypsal jenom pár věcí pro zajímavost. Honda zastaví produkci ve třech japonských fabrikách během příštího měsíce až na 5 až 6 dnů. BMW zastaví produkci Mini Cooperu v Británii na 3 dny. Ford snížil svůj guidance kvůli nedostatku čipů, přičemž dodal, že problém může se protáhnout až do příštího roku dokonce. Podle konzultant Alix Partners, ať už je to kdokoliv, by celá ta krize mohla stát automobilový průmysl 60 miliard dolarů. A nejsou to jenom automobilky, které hlásí vlastně problémy, i po tom, co zveřejnil Apple své výsledky, tak zaznělo, že v tom earnings callu, že nedostatek čipů začíná ovlivňovat prodeje notebooků, iPadů, což je může v třetím kvartále stát na tržbách nějaké 3 až 4 miliardy dolarů. Takže taky pro tyhle ty společnosti je nic příjemného, když samozřejmě to není tak velký průšvih jako v případě těch automobilek. Samsung, který si v podstatě vyrábí čipy sám, tak nemá dostatek těch nezbytných komponentů v divizi, která dělá Galaxy smartphony a tak dále a tak dále. Prostě ta situace se komplikuje v řadě segmentů a zatím se víceméně stále neustále zhoršuje. Přitom ono, ten hlavní problém zdá se být především to, že když se třeba podíváme, tady máme prodeje mobilních telefonů, vidíte, že ty prodeje nejsou zase nějak extrémně vysoké. V tom minulém kvartále to bylo jakých, řekněme, 350 milionů mobilních telefonů, ale problém v sektoru nastává v tom prvním kvartále a v druhém kvartále minulého roku, kdy přišla pandemie, tak spousta těch společností rušila objednávky, vyskladňovalo se, nevyrábilo se třeba tolik. Hlavně ty automobilky to rušily ty objednávky. A pak se ukázalo, že ta poptávka po těch čípech je obrovská navzdory očekávání. A samozřejmě ty výrobci, TSMC a tak dále,
preferují spíše ty high margin věci, to znamená čipy pro Apple, Microsoft, technologické společnosti, AMD, a na automobilky hold nezbylo místo, protože se přesunuli na konec té řady nebo některé další producenty, takže tohle je samozřejmě průšvih, navíc docela problém i v tom supply chainu, díky covidu, díky logistice, ta situace se prostě zhoršila a uvidíme, jak dlouho to ještě bude trvat, jak dlouho se to bude celé normalizovat. Jinak jsem včera četl docela zajímavou věc, jak jsme se tady bavili o tom, o té mědi a o tom backwardation na mědi, tak vám to jenom ukážu. Tak jsem se dozvěděl, teda dočetl jsem se na Bloombergu, že na tom Bloomberg komoditním indexu, který teda docela výrazně vystoupal v těch posledních měsících, momentálně panuje největší backwardation za posledních 15 let. A nějaký člověk z Pimka to komentoval docela dobře, kdy v podstatě podle jeho názoru, já se s ním docela statožňuju, ten backwardation víceméně signalizuje to, že aktuálně prostě v ekonomice je reálný nedostatek komodita materiálu, což je dáno právě utlumením poptávky během covidu, kdy se producenti prostě zbavovali zásob a následně potom jim prudkým růstem poptávky v těchto měsících. Jo. Což je v podstatě úplně stejná situace, jako nastala u těch čipů. Jo. Prostě přišel covid, všichni si mysleli, že bude velký průšvih, velká recese, vyskladňovaly se věci, přestalo se vyrábět a najednou se ukázalo, že pravý opak je pravdou. A teď se to všechno snaží nějakým způsobem samozřejmě všichni producenti dohánět. A právě pokud by tohle to byla pravda, tak by to vlastně bylo trošičku, byl by to vlastně trošku protiargument vůči tomu super komoditnímu cyklu, o kterém se tak často pořád mluví. Že kdyby opravdu ten trh počítal s tím, že ta poptávka do budoucna výrazně poroste a že ty kapacity produkční nebudou stačit, tak by ten backwardation nedával moc smysl, no a pak by mělo být spíše kontango v těch budoucích cenách. Jo. Takže přijde mi to jako docela zajímavá myšlenka. Je fakt, že to backwardation vidíme víceméně na všech téměř komoditách, nejenom průmyslových kovech, ale i na zemědělských komoditách a tak dále, což právě může být skutečně způsobeno tím, že je nedostatek teď prostě těch surovin, to žene tu cenu na tom spotu výrazně výše. Zajímavé, je to téma na nějakou diskuzi. Uvidíme samozřejmě, až čas ukáže, jestli skutečně ten komoditní cyklus nastal nebo nenastal. Hodně bude záležet na tom, samozřejmě, jak dlouho bude trvat to oživování ekonomiky, ale něco důležitého si myslím nám ta backwardation na tom komoditním trhu říká o tom, jak je ten trh momentálně nastavený. Takže to je jenom taková vsuvka k té včerejší diskuzi, která jsme se bavili právě o té mědi. A jinak co tam mám dál? Už asi nic moc, si se tak dívám. Jo, to je více mě všechno, takže pojďme se podívat na to, co nám včera dělali měny a ty další trhy. Na Forexu, řekl bych, panoval docela klídek, vidíte eurodolar nějakých 21, v podstatě si pokračuje v nějakém postupném růstu, kdy euro se tady drží kolem těch svých vyšších úrovní. Když se podíváme na ty další měnové páry, Libra se taky včera docela držela, Japonec plus minus stabilní kolem těch 108,70 a i další měny. Tohle je Kanaďan po tom výrazném růstu vlastně předevčírem, tak včera trošku dokázal navázat, ještě něco málo přidal. Australan stabilní, Novozelandian plus minus taky stabilní a drželi se taky komodity včera docela. Tohle je zlato, nějaký 1760, stříbro 2590 a ropa nám lehce vystoupala 64,60. Krypto se drží, Bitcoin teda vyklesal na 52, pak se vrací na 53, Ethereum zase nějak navyšovalo historická maxima. Ale jsme kolem těch 2700 dolarů, takže když se ještě pojďme na ty průmyslové komodity a zemědělské, ty se taky včera držely. Takže na tom FX, na komoditách relativně klid. Všechno se momentálně točí samozřejmě hlavně kolem těch akcí a kolem výsledkové sezóny, která teda samozřejmě pokračuje také dnes, kdy reportuje další spousta společností. Když se podíváme na
ten kalendář, tak co tam dneska máme. CBO ji bude reportovat. Charter, Chevron, Abvi, Exxon bude reportovat taky. A další. Dnes tam to není tak moc jako včera, ale taky tam máme pár zajímavých společností, takže se máme na co těšit. Každopádně to hlavní, zdá se, máme do značné míry za sebou. Pokud jde o makrokalendář dnes, tak ten vypadá jak? Dnes je pátek, dnes tam máme spoustu věcí, ale nic úplně zásadního. Německé HDP, italské HDP, evropské CPI, kanadské HDP a osobní příjmy výdaje ze Spojených států plus chicagský PMI. Takže to jsou takové jako spíše podřadné fundamenty. A ještě se pojďme podívat na futures dnes ráno, co dělají. Lehce nám to klesá, nějaké 0,3%, ale nic zásadního. Evropa taky. A v podstatě se držíme v té Evropě na úrovni toho včerejšího close. Takže úrovně všechno a pojďme mrknout na vaše dotazy ze včerejška. Tak, zdravím, Merdu, jak vidíte akcie Bristolu po reportování výsledků. No, tak Bristol včera docela klesl, mám pocit, nějaký 3-4% udělal. Byl dokonce 5, myslím. No, ano, 5%. Já jsem se na to díval, já si myslím, že ten oni více mě naplnili ten konsenzus, tam nebyl nějaký problém, ale proč si myslím, že byl ten propad, tak podle mého názoru to souviselo s tím, že jim klesly tržby v tom jejich obdivu. Vlastně Bristol mu za chvilku vyprší ten revlimit, tam bude patent cliff a v podstatě obdivo v kombinaci s tím Jervojem má být jeho další blockbuster a samozřejmě se čeká na to. Jo, oni mají spoustu nových indikací, teď dostali taky nějaké, ještě jsou další ke schválení a tohle by měl být dva léky, které víceméně budou nahrazovat ten výpadek revlimidu a v tom minulém kvartále, když se podíváte, tak tam byl u toho obdiva propad tržeb. Ne nějak velký, ale byl. Oni ty tržby asi porostou v těch dalších čtvrtletích, ale myslím si, že tohle trošičku zklamalo investory. A podle mého názoru tohle byl ten důvod, proč se ta akcie propadala. Ještě jsem teda neslyšel ten earnings call, já se ho dneska poslechnu, vidím, co tam budou k tomuhle tomu říkat, tohle mě asi zajímá nejvíc. Ale jinak jako nic mě tam netrklo, kromě tady tohle. Jo, včera jsem si tak pohrával s myšlenkou, že bych tam prodal nějaké putky, ale ty obce jsou docela levné, že se mě úplně do toho nechce. Navíc ta cena ještě stále není tam, kde bych ji asi úplně chtěl, abych ty budky vypsal. Takže uvidíme, počkám, neby to ještě trochu víc vyklesalo, tak bych se tomu nebránil, ale zatím čekám a nic moc nedělám. Ty další léky si myslím byly úplně v pohodě. Tak, zdravím, Mardo, jako je to s daněním při ETF-ech. Na Slovensku se při držení akcí více jako jeden rok neplatí daně, je to rovnako i s ETF. Včera to bude asi rovnako jako v SR, děkuju. U nás máme 3letý časový test, bohužel. Tak, tady mám nějaký koment ke kvalitě videa webinářů, co dělají kluci, tak já jim to vyřídím. Tak zdravím, Jardo, já len k té mědi, ako nám rastě meď, tak aj těžaři. Mám společnost Vedanta, indický těžař, mohli byste se pozrieť na čísla a ukázat nám, ako akcie Vedanta kopírují cenu mědi. No, můžeme se podívat. Ono to nemusí nutně úplně přesně korolovat, ti těžaři. To do dolarů. No, další těžař, z těch čísel já nic nevíš, to jsem tady říkal, že tam jsou důležité ještě další věci, než pouze sledovat ten net income a tak dále. Každopádně se prodávají za nějaký, řekněme, čtyřnásobek net income. A ukažte tu korelaci, jenom tak pro zajímavost, schválně, co to dělá.
dejme to v dolarech. Tak tady máme ty čerstvá na měď. Tam dáme 5 let. No, nějaká korelace tam samozřejmě je, ale vidíte, že to není úplně jako... No. Tam dáme rok. Ta roční vypadá trošku líp, no, ale taky tady bylo nějaký období, kdy teda se to moc netrefilo. Tak jdeme dál. Zdravím, výsledková sezona v plnom proudě, potřebujeme se spýtat, proč, keď si hledám earnings calls, tak každý tam má jiné Q číslo, znamená kvartál. Některé společnosti mají první kvartál, čo mi dává smysl, protože vylepší výsledky za první čtvrt rok 2021, no některé společnosti mají v názve Q2, Q3. Myslíte, že jde iba o chybu? Ne, to není chyba. To si může každá společnost dělat, jak chce, v podstatě. Fiskální rok je na každé společnosti, jak se ho nastaví. Nemusí to být nutně kalendářní rok, jo? Nemusí se to shodovat. Většinou je to tak, aby, já nevím, třeba vyhladili nějakou sezónnost, fluktuaci v zásobách, nebo aby zakončili ten rok třeba s nejsilnějším čtvrtletí, takže těch důvodů může být celá řada. No, to je normální. Tak, zdravím, dobrý den, pane Brichto, mám dotaz ohledně investice do uranu, konkrétně do ETF Global X Uranium. Jak je váš názor na toto odvětví? Myslím, že jaderné elektrárny neřekly své poslední slovo. Myslíte si, že cena uranu bude ještě stoupat? No, to jsme tady měli nějaký ten měsíc zpátky, a od té doby to docela vyrostlo. My to tady řešili. Uran, to je takové věčné téma, no. Že bych nějak jako intenzivně sledoval, tak zhruba jako tuším. Tam už se dlouhou dobu mluví o tom, že ta nabídka je nižší než poptávka. Samozřejmě staví se hodně těch jaderných elektráren v Číně. Už se roky mluví o tom, že by cena uranu měla růst. Nerostla, teď začala, tak těžko říct, jak dlouho poroste, jak si bude pokračovat. Teď jsem četl, že se otevřeli zase nějaké nové doly, mám pocit, jestli Cameco spustilo produkci v jednom z těch svých velkých dolů. Nevím. Já nemám rád moc spekulací s komoditama a s těžařema, jak bych jsem tady několikrát opakoval. Přijde mi to takové, že se to strašně blbě odhaduje, kdy ten cyklus nastane. Obzvlášť teda u toho uranu si myslím, že to je, říkám, o tom se mluví už roky, tak možná to teď nastalo, já nevím. Jo, já tohle úplně netradím, no. Snažím se moc spekulovat na vývoj komodit. Spíše se snažím kupovat prostě kvalitní firmy, které mají stabilní, silný biznis dlouhodobě, než v sezóně pár let boom a potom zase kolaps, jak většina těch komoditních akcí prostě má. Ceny rostou, všichni začnou těžit, nabídka vzroste, ceny klesnou, firmy mají problémy, prostě to je klasický komoditní cyklus. To není úplně nic, co by mě lákalo, i když samozřejmě je pravda, že pokud se nám to podaří chytnout na to začátku toho cyklu, tak to může být krásný trade, ale to já se moc nepokouším. Tak Tomáš, dobrý den, zvažuji koupit titulu ve zvláštní situaci, ticker Hertz. No jasně, nyní OTC akcie vypadá jako bezcenná, pokud by se firmu podařilo resuscitovat a odvolat konkurs, jak funguje případné vrácení na burzu, chci trochu zaspekulovat, nějaké informace o možné záchraně jsou, ale zatím nic konkrétního, pouze spekulace a mělo by se to brzy vyjasnit, pokud se podnik vrátí na burzu, dostanu plnohodnotné akcie a v jakém poměru, pokud by bylo na Bloombergu konkrétní složení dluhu a zbylého majetku, prosím o promítnutí, pokud tedy bude co, nemám s podobným typem obchodu zatím žádnou zkušenost a omlouvám se, jestli jsem uvedl něco nepřesně. Tomáši, já vůbec nevím, jo, tohle už je na mě moc velká divočina, já jsem nikdy společnost bankrotu neobchodoval, takže většinou jak se to píše, Hertz, jo, většinou si myslím, že to nedopadá úplně dobře. Já tady ani nemám dokonce, mám pocit.
tohle je ono. Jo, to bude asi ono. 10 miliard dluh mají. Jako mají ekvitu. Oni mají samozřejmě spoustu asi v těch aut v zásobě. Teďka ty ojeté auta docela frčí, takže možná na tom něco vydělají. Ta ekvita je nějakou miliardu. A netroufám se absolutně odhadovat. A vůbec vám, já vám v tom smlouvě neporadím. To je moc velká divočina na mě. Vím, že se to hodně řešilo minulý rok během té pandemie, že tam byly nějaké spekulace, firma byla bankrotu a ty akcie rostly. Ale nevím vůbec, co se tam děje, takže bohužel to má. Ahoj, Jado, chtěl bych tě poprosit o nahlédnutí do Bloombergu na rakouskou firmu AMS. Firma se zabývá vývojem a výrobou vysoce výkonných snímačů s nízkou spotřebou energie, maximální citlivosti, například obrazové snímače pro strojové vidění, 2D, 3D, spektrální snímače, které se využívají v mobilních zařízeních, detekce obličeje, automobilech, strojírenství a medicíně. Je největší zákazník je firma Apple, ale v poslední době se šeptá, že by tato spolupráce měla být ukončena. Společnost má přibližně 8500 lidí a vlastní přibližně 3000 patentů. V tomto roce převzala firmu OSRAM, kterou asi netřeba představovat. Její CEO zůstává ve funkci další 3 roky. Za poslední měsíc klesla hodnota akcí o 15%. Myslím, že firma má potenciál do budoucna, nebo bez snímačů se v budoucnu neobejde žádné auto, smartphone, automatizované stroje, průmyslu. Mám tam malou pozici, přemýšlím o její navýšení. Děkuji za komentáře. OK, neznám. AMS. No jo, no, tak jestli odpadne největší odběratel, tak to nikdy není úplně, to nikdy úplně nedělá dobrotu. Tohle je ono? Taky Švýcarsko tady spíš. Jo, to bude asi ono. No, loni nějakých 170 milionů net income, řekněme, že letos se očekává 370, potom půl miliardy, zhruba půl miliardy free cash flow. To by odpovídalo nějakému osminásobku, řekněme. Price earnings půl byl na té půl miliardy a osminásobku price to free cash flow, což samozřejmě není moc. Vzhledem tomu velmi silnému růstu, teda ten růst je fakt jako divoký tady v těch minulých letech. Očekává se 53% nárůst tržeb letos a prodává se za poměrně malý násobek, což asi teda zjevně souvisí s těmi spekulacemi na tom, jestli ten Apple od nich odjede nebo ne. No, to musíte vy. To může být, ta cena může být super nízká, ale taky super vysoká, pokud ten Apple odejde a mi ty vypadnou, no tak těžko říct, no. Jinak takhle na první pohled to samozřejmě nevypadá špatně, ale to riziko je asi zjevné. Dluh je v pohodě, jinak tam jako nic špatného není, no. Tam zajímavý trade asi, ale nemám na to vůbec žádný názor. OK, děkujem za tip. Možná se na to někdo chytí. Tak jo, a tam něco máme. Tady máme potom od Daniela spekulaci na korelaci zákazu krypta a výskytu covidu. Tak Daniel jim možná na to kápnul. Možná taky ne. OK, rovně všechno. Děkuji za dotazy. Jak jsem říkal včera, já tady nebudu příští týden, nevím přesně dokdy. Možná do středy, možná do čtvrtku, možná do pátku, uvidíme podle počasí.
Takže si mějte hezky, každopádně ještě dneska uděláme s klukama povídání o trzích, které bych měl nahodit dnes odpoledne. O víkendu se dívejte na Berkshire Annual Shareholders Meeting, může být zajímavý. No a uslyšíme se příští týden, mějte se krásně a užijte si víkend a příští týden naslyšenou.